Krásné dopoledne všem skejťákům, skejťačkám, ale hlavně i vám, všem sportovním nadšencům. Jsme velmi rádi, že jste si nás naladili na vysílání Sporty TV. Dnes vás budeme po celý den provázet tuzemským šampionátem ve skateboardingu, a to hned v několika blocích, aby nám prostě nic podstatného neuniklo. Čeká nás tedy zakončení sezóny v podobě mistrovství České republiky pro rok 2024, které se koná v české Mece skejťáků na pražské Štvanici. A já jsem velmi rád, že vedle sebe u mikrofonu mohu uvítat muže, který se stará vlastně i o budoucnost českého skateboardingu. Jirka Šimek, navíc i bývalý mistr České republiky. Krásné dobré dopoledne. Zdravím tě, děkuji za pozvání. Nás čeká vlastně finále žen v disciplíně park, což je právě ta tvá devíza. Možná pro naše diváky dovysvětlíme, dnes se budou udělovat ceny za park, street a nejlepší trik. Tak nejlepší trik je asi jasný, ale jaký je vlastně rozdíl mezi disciplínami park a street? Tak samozřejmě každý, kdo to vidí, tak už ten rozdíl vlastně může vidět právě teďkon. Je to tak, že street využívá zase překážky, který vlastně jsou tady v parku, fokusuje se hodně na olí vlastně disciplínu, a ten park jako takovej využívá zase rádiusy, využívá tu rychlou jízdu, a vlastně park, nebo řekněme bazén pro ty starší skejťáky, tam se lítá, tam je taková ta show, dělají se triky na tom rádiusu, na tom copingu právě. Je to disciplína, která vlastně se líbí těm lidem, takže se máme určitě na to těšit. A máme tady teda u holek naší českou špičku juniorskou, tak doufám, že se bude líbit závod. No já si myslím, že určitě, protože podívaná nás čeká opravdu velkolepá. Ty jsi dobře zmínil, tak to, jak to vypadá, tak to připomíná spíše bazén. Oficiálně je to tedy ten park, je to vlastně taková velká vana. A možná to ilustruje vlastně i ty začátky toho skateboardingu, kdy se primárně vyvinul z toho surfování. Tak vlastně v tom bazénu se dá hezky jako surfovat. Na druhou stranu právě ten street, tak ten využívá různé městské překážky, jako jsou třeba zábradlí, skoky, schody, a to uvidíme samozřejmě v těch nadcházejících blocích. Tady už vidíme, jak zhruba tedy budou vypadat závody v tom parku. Funguje třeba to pravidlo, že kdo dominuje v parku, tedy v tomto bazénu, tak mu jde i ten street, nebo jsou to prostě jiné disciplíny? Je to tak, že jsou to jiné disciplíny, ale jsou na sobě závislí. Oni vlastně ty jezdci, ty sportovci, kteří jezdí ten bazén, tak by měli trénovat i ten street, kdy využívají právě to olí některým právě lip trikům, ale i těm airům, který lidi uvidějí, takže určitě kombinovat. Ale jsou vlastně skejťáci, kteří se specifikují jenom na ten bowl nebo na ten street, takže asi tak. Jasně. My jsme zmiňovali pražskou Štvanici, to je prostě tuzemská meka. Jak obrovský je to pojem mezi skejťáky, a třeba nejenom mezi českými, ale i v zahraničí? Je to obrovský pojem, protože vlastně tady pro spoustu lidí je to takovej domov. Já sám jsem tady v podstatě vyrost, chodil jsem se od nějakých 14 let, a ten skatepark už tady byl, takže vlastně se bavíme o nějakých 30 letech, kdy to tady funguje díky Tomášovi Rajmanovi, a vlastně tady celý jako partě lidí, která se tady už vystřídala, tak je to takový domov právě pro ty skejťáky, a konají se tady vlastně ty největší akce, čili mistrovství republiky, a koná se tady určitě Mystic Skate Cup, který příští rok samozřejmě bude mít 30 už let. To je neuvěřitelné, to je 30. ročník, takové jubileum. Je to jubileum, tak doufám, že se uvidíme, protože snad by měli přijet nějaké legendy právě toho skateboardingu, jako Christian Hosoy a tak dále, Tony Hawk snad bylo avizováno, tak určitě přijďte se podívat. Tak myslím si, že Tony Hawk, tak to je jméno naprosto excelentní v rámci skateboardingu, a je úžasné, že právě i tedy česká metropole, jakožto Praha, může přivítat taková jména. Koho bychom tak zmínili v současnosti možná jako největší jména obecně? Mě napadá Martin Peck, Max Habanec. Určitě. To jsou asi taková největší jména. Je to tak, že oni jsou vlastně teď tak známí tím, co dělají, a i tím skateboardingem, určitě Martin Peck, Maxim Habanec. Já dokonce jsem s jeho bráchou Matyášem začínal skateovat, takže ho znám velice dobře, ale určitě i David Lu a další jsou určitě jako velkými vlastně nadějemi tohohle sportu. Jakub Páv po zranění se zase zpátky vrátil, a to se bavíme o streetu teď samozřejmě, ale pokud se bavíme o tom bowlu, tak určitě to je Tobiáš Jírovec, je to Adam Slavičínský, to jsou vlastně lidi, co jsou v naší juniorské reprezentaci, a ty mají tu budoucnost jet vlastně dál, Tereza Havlíková a její bratr Pepe. Vy jste se dokonce, jestli se nepletu, s Terkou vrátili
z mezinárodního šampionátu. Je to tak, byli jsme v Římě, v Osty, byli jsme s Aničkou Sedlářovou, s Terezou Havlíkovou a s Tobírovcem a Tereska vlastně, teď ji můžeme zrovna vidět, Tereza Havlíková, tak ta se umístila velmi dobře, nebo respektive v té velké konkurenci postoupila z kvalifikace do čtvrtfinále a získala 32. místo. Ono se to někomu může zdát, že to je teda 32. místo, že to je daleko, ale je to obrovský úspěch. Nikomu se to ještě nepodařilo v naší disciplíně jako postoupit vůbec z kvalifikace. No tak, pane, jo. Bavíme se o ženách samozřejmě, o dívkách. Ta konkurence u mužů je mnohokrát větší, ale to je i u těch dám nebo těch dívek taky. Takže velký úspěch pro Teresku samozřejmě a pro český skateboarding určitě ano. Tak tím pádem ještě opožděná gratulace pro Terku. Mimochodem samozřejmě my uvidíme v akci právě teď. Tak. Jakožto jednu ze soutěžících děvčat. My jsme tu také zmiňovali, že to ženské pole startovní je takové prořídlejší. Ono na druhou stranu to trochu koresponduje dokonce ze zprávy z roku 2002 od American Sport Data, která zjistila, že na světě je 18,5 milionu skejťáků. 85% z dotázaných byli mladší 18 let, ale to bylo v tom roce 2002. My už jsme se také bavili o tom, že je neuvěřitelné, že ta generace vlastně dospěla a teď už vidíme potomky těch našich v uvozovkách prvních skejťáků tady. Ale co jsem chtěl zmínit, tak 74% z dotázaných byli muži. Ale je úžasné, že vidíme právě, že tento sport nachází oblibu i u toho něžnějšího pohlaví. A co si budeme povídat, kdo třeba sledoval dění na olympijských hrách jak v Tokiu, kde měl skateboarding premiéru, tak i v Paříži, tak potvrdí, že prostě nejenom ženy, ale hlavně i ty mladší ročníky opravdu dominují tomuto sportu. Je to tak a jak jsme se bavili vlastně ještě před vysíláním, tak když sledujete například japonský tým, nebo japonský tým, tak vlastně já jako trenér přemýšlím, jak vlastně to dokážou vlastně udělat tu jízdu tak vlastně těžkou, detailní, jak se připravujou, to mě strašně zajímá a já jsem s nimi i hovořil a oni mají naprosto úžasné metody tréninku a využívají různý typy meditací a opravdu se jako zamyšlí nad těma trikama a těm holkám je 13, 14 let a opravdu lítají ve vzduchu, abych tak řekl, a dělají těžké triky právě na tom copingu a je to pro nádhera jako vidět, no, takže určitě máme u nás ještě hodně práce, ale my to zvládneme. Já jsem hodně pozitivní a jak jsme zmiňovali ty dvě dámy, tak opravdu chtějí a musí je to hlavně bavit taky. Vidíme ještě jednou v záběru Terku, takže jak jsme zmiňovali, postupující na uplynulém šampionátu, takže obrovský to úspěch. Každopádně je pravda, že ve 13 letech to mít v hlavě tak dobře nastavené, aby dokázali ty triky takhle excelentně provádět, je úžasné. Ale na druhou stranu mi to dává otázku, protože skateboarding pro mě vždycky platil jako takový antisystémový, trochu rošťáctví, rebelství. A teď je to opravdu ten profesionální sport, kdy se trénuje a všechno. Jak to vlastně vnímá ta komunita? Tak samozřejmě jak kdo. Jsou zarytí vlastně i staří skateři, kteří jako nechtějí úplně, aby to bylo na olympiádě a spíš si myslí. A je to správně, ono to není vůbec jako nic proti ničemu, že to je ten životní styl. Což vlastně ono je stále. Oni ty lidi, co jsou na olympiádě, tak taky mají ten životní styl a prostě jedou na olympiádu. Takže co bychom dali za to, kdyby tady ty lidi na tom Mystic Cupu právě byli a my jsme je mohli vidět. Je to pravda, určitě. Tady už se každopádně schyluje vše k tomu, to že tak? Uvidíme tedy nakonec trio. Je to tak, trio českých žen. Laura Žáčková akorát jede. Tak Laura Žáčková samozřejmě nám strašně pomohla, protože se uvolnila k tomu, aby byla disciplínu ball. Ona je streetová, obrovská naděje, obrovský talent českého skateboardingu, dívčího, vyhrává kontesty evropského měřítka, umisťuje se na prvních příčkách vlastně závodů světových, evropských, společně s Honzou Bašným, mým trenérem, speakera tohoto víkendu. Jezdí spolu všude po Evropě, po světě a ukazují, že se v České republice jezdí na skateu. Je to skvělý, takže asi neuvidíme úplně nic, ale ve streetu včera samozřejmě vyhrála Laura. No tak to je perfektní a vlastně i takové velké díky, protože děkujeme. Jsme zmiňovali, že kdyby byly dvě závodnice, tak se bohužel tato disciplína musí zrušit. Je to tak. Zaplať pánbu tedy, že ukázala Laura, že má opravdu takovou odvahu a že se nebojí vrhnout i právě do toho parku lomeno bazénu, abychom tedy uspokojili vlastně všechny naše diváky a že jí to tam vyšlo. Viděli jsme, že opravdu to zvládá a je to úžasné. Jolana Štěpánová akorát vlastně 13 letá
reprezentantka juniorská, která teď strašně skočila nahoru, udělala kus práce za poslední 4 měsíce. Škoda, nevyšel jí frontside tak, který tak strašně trénovala. A včera jsme tady a celý minulý týden. Jelčo, nevzdávej to, pojď. Jako trenér strašně fandím samozřejmě a hrozně jí to přeju, protože to zaslouží, aby zajela a ty tréninky měla krásný, měla krásnou ucelenou jízdu. Tak doufám, že jí to vyjde. Výborně, super. A už je tam povedený. Paráda. Frontside 50-50 na velkém rádiusu, to je těžký trik, kde je vlastně otočená zády k tomu rádiusu. Výborně, headplant, skvělý. Hezky, Jolčo. Frontside tall slide, hezky. Nakonec docela hezká plynulá jízda. Backside, nosebone, krásný. Opět 50-50 na frontside. Backside disaster. Teď pozor, ale zvládla udržet Jolča. Výborně, já myslím, že to nebyla vůbec špatná jízda, že se to nakonec povedlo docela. No musím říct, že na to, že ten úvodní trik vlastně nevyšel podle představ, tak aby se Jolana dokázala správně nastavit v mysli, to muselo být neuvěřitelně těžký a zvládla to vlastně. Přesně tak, je to naprosto tak, jak říkáš. Vrátit se zpátky, vyběhnout nahoru vlastně na ten rádius a zase zpátky, jet vydejchat se a je ty vlastně strašně, strašně těžký. Tak, také samozřejmě u všech závodnic a závodníků do 15 let můžeme vidět, že je naprosto klíčovou součástí výbavy také helma povinná, takže i na tu bezpečnost se dbá, byť jak jsme zmiňovali, ten skateboarding je ověnčen takovým tím rebelstvím, tak ale i ta bezpečnost je důležitá. Určitě, určitě v dnešní době to je naprosto nutnost. No a teď tedy Tereza Havlíková, jak jsme zmiňovali, postupující na mezinárodním šampionátu, tak ukaž, Terko, co umíš. Krásný, krásný, frontside Indy, to má opravdu na jistotu tenhle trik. Jo, ona žije celý vlastně rok ve Španělsku, surfuje a je to strašně vidět na té jízdě, kde si ona nechává i tu přední nohu. Krásný handplant, nechává vepředu a vlastně surfuje tím bazénem, takže moc hezký podívaní. Rozhodčí určitě i vlastně hodnotí styl provedení, náročnost toho triku, jak využiješ vlastně komplexně celý ten bazén, takže a tohle opravdu byl taky těžký trik. Noseblend. Je pravda, že je vidět, že tam nabírá i hezky rychlost, jak si umí pohrát s tím rádiusem toho bazénu, takže je vidět, že Terka to má velmi v nohou, chtěl jsem říct v ruce, ale tady je to spíš o nohou. Krásná jízda, myslím, že Tereza udělala to, co potřebovala udělat a vyšlo jí to. Z mého laického pohledu jsem tam nezaznamenal jedinou chybičku a přesně jak jsme zmiňovali, krásné triky. Krásné éra. Teresce ráno nebylo dobře, mluvil jsem s maminkou i s Tereskou a necítila se úplně ve svý kůži a evidentně v pořádku. No a ve velké síle, protože tedy za mě to takto vypadá, že z těch třech účastnic to zatím byla tedy nejplynulejší a pravděpodobně nejpovedenější jízda. Jak to ohodnotí, myslíš, sudí a vlastně i také tví známí? Je to tak. Musíme určitě pozdravit a tady máme na ně záběr na porotu, kde bych určitě chtěl pozdravit toho mladého pána, už teda staršího s šiltovkou, Jakuba Halfara, který je opravdu legenda právě toho minirampového, ale i vertikálního ježdění, kdy on si ještě pamatuje skutečně takový ty momenty, kdy se jezdil na bruslích do skateparku a měl si skejta na zádech a vlastně takhle se jezdilo jako brusle, skateboard, takže určitě rozhodčí jsou velmi kvalitní a určitě vědí, co dělají. Ano, je to tak. Tak už tady máme správně výsledky. Jednoznačně tedy vypadá, že Tereza Havlíková si odnese titul mistryně České republiky pro rok 2024. Ještě budou dva hýty, mám dojem, ale jak říkáš, Tereska opravdu je velmi silný adept na vítězství v té disciplíně u holek. Ještě jednou děkujeme, Lauro, že jsi nenechala ve štychu tak holky z boulu. A to je skateboarding a o tom to je. O skateboarding je o tom kamarádství a o tom, že jsou lidi dohromady a pomáhají si a jsou spolu i na velkých závodech a všichni se pozdraví a to je skateboarding. A to je hrozně krásná věc na skateboardingu, protože je pravda, že ta komunita se vlastně vzájemně podporuje. I když jsou to rivalové, tak i ten krásný trik povedený umí ocenit, plácnou si a všichni jsou v tom vlastně zajedno. Přesně tak. Je to o té pohodě vlastně, no. O tom, že to mají ty lidi rádi a jsou spolu rádi a jak říkáš, přesně tak. Lauro, děkujeme, paráda. Tak, Laura
Ještě vypadá, že tady dojde taky k nějaké předávce. Tak, štafetové. Možná talisman. Ano. Každopádně Laura Žáčková, 14-letá tedy účastnice letošního mistrovství České republiky, která se soustředí primárně na tu disciplínu street, ale velké díky za to, že se zúčastnila i parku, protože tak mohl tento nebo tahle disciplína být odstartována. Jolana Štěpánová opět. Uvidíme, Jolčo. Pojď, zkus to. Výborně. Backside air. Uvidíme, jestli zkusí zase handplant. A jde na frontside. Frontside takný, krásný pěkný trik. Povedený. Hodně se soustředí Jolča. V tréninkách ho dělá ještě vyšší o něco, ale chce mít tu jistotu. Taky bych to chtěl jezdit takhle na jistotu, popravdě řečeno. A krásný, je tam. Je to krásný. Lepší než minule. Než v první jízdě. Frontside fávíčko. Frontside tail slide, který vlastně tento trik umí Jolča vlastně jako jediná. Newt air. No, za mě už lepší a pád. Teď si to zakřikl jako trenér. Ale byla to za mě trošku možná i lepší, ale ten pád samozřejmě. Zkoušela frontside lip slide, nevyšel, podlilo jí to. Bohužel to asi i sudí budou muset dát znát na výsledku, ale samozřejmě ta jízda vypadala plynuleji. I ten trik byl povedenější, minimálně ten frontside. No, podívejme, krásně si najede, hezky chytne. I trochu protáhla. Jo, tohle opravdu není jednoduchý. Tady ten trik se může někomu zdát, že se tam tak jako něco na tom kopingu dělá. Je to těžký vlastně i odjet zpátky do toho rádiusu. Tak, ono trefovat vlastně celkově i ten tvar toho bazénu, aby člověk využil toho, že ten skateboard má potom tu rychlost. Tady bohužel škoda. Nakonec ten pád. Tak, Tereska. Jdeme na Terezu Havlíkovou, průběžnou tedy lídrini, už můžeme říct nyní po té první jízdě. Tak uvidíme, zda ještě bude gradovat ty triky, nebo zůstane takzvaně na jistotu. Tak, Terko, pojď do toho. Pojďme. A krásně vysoký. Protažený, vysoký, ten se povedl. Opravdu krásný průtah. Tak. Opět ten surfingový styl, ten je tam prostě vidět. Handplant na extendu na vysokém rádiusu. Teď se jí povedl ten frontside 5, to předtím neudělala. Do té zatáčky vlastně je to vždycky o něco těžší, než vlastně na tom rovném kopingu, na té rovné tyči, vlastně dá se říct. Vždycky rozhodčí hodnotí vlastně to, aby ten sportovec nebo ten jezdec udělal ty triky, jak právě air, jak jsme právě viděli, ale i ty triky na tom kopingu, plynulost jízdy. Všechno je to součástí právě té jízdy, opět Terka Havlíková předvedla vynikající jízdu, pojďme se ještě podívat, ten krásný. Byl opravdu protažený, vysoký. Krásný. Tohle Tereza umí, tohle ukázala i v Ostii v Římě. A zadařilo se. Tak je tam prostě vidět ta španělská průprava z toho surfování, protože ta orientace v tom bazénu je tam naprosto klíčová. Ty jsi zmiňoval tu přední nohu, že je tam trochu rozdíl oproti těm dvěma zbývajícím účastnicím. V čem konkrétně? Může to být vlastně, tak je to v tom, že ona opravdu surfuje a některý i vlastně jezdci z ciziny jsme i takhle viděli, že jezdí, i u Japonek, pardon. A někdy to může mít vliv i na nějaký vlastně lip trick, například frontside tail slide, kdyby si spíš potřeboval mít tu přední nohu být vzadu, aby si udělal jakoby to ollie. Jasně. Do toho tail slide například. Někdo takhle jezdí. Je to opravdu na každém, asi jednotlivci. Tak my pojďme na třetí jízdy. Třetí opět Laura Žáčková nám už je v akci. Frontside smith stop. Jo, na Lauře je opravdu hrozně moc vidět, že ona jezdí ten street a frontside smith stejně udělá i něco v tom rádiusu, takže ona je zkušená jezdkyně, ona opravdu je profí, má velký respekt v zahraničí a opravdu je skvělá. A? To je škoda. Škoda, teď jsme mohli vidět kickflip do disástru, právě prvek, který je streetový, ale může se využít právě v bazénovém ježdění.
do disástru, to znamená do katastrofy. Do katastrofy. Tak možná to bohužel tím tou exekucí nakonec dopadlo. Nevadí, ale... Laura se směje a my ještě jako děkujeme, je to skvělý. Samozřejmě myšleno v nadsázce, Laura předvedla vynikající výkon na to, že se specializuje na tu druhou disciplínu. Ano. Tak vidíme tady v bazénu krásný skok opět. Samozřejmě v porovnání s Terezou je vidět ten rozdíl v té výšce, možná i v protažení, ale já oceňuji tu odvahu za určitě, tohle, určitě, to mě se líbí. Určitě. Uvidíme tyto triky právě i v pánský nebo v části, kde budou kluci, u Pepe Havlíka, kdy on tady ty triky právě dělá, tak to se máte na co těšit ještě, diváci. Tak drobná pozvánka na naše další vysílání, jak jsme zmiňovali, opravdu 4 bloky nás dnes čekají, ať už ve 13.30, 15.30, tak také v 18 hodin. Ale pojďme teď se konkrétně soustředit na Jolanu Štěpánovou, protože tu také čeká třetí jízda. Můžeme si všimnout, jak jezdci právě bazénu, boulu, parku mají sedřený boty vlastně na špičce ze zhora a je to kvůli tomu vlastně, že oni jak padají na ty chrániče na kolena, tak třou tou botou, takže taky specifický pro tyhle jako jezdce. A kdo nepadá, nezlepšuje se, takže možná, kdo má ty špičky oblepený nejvíc, tak můžeme vidět nejlepší triky. Přesně tak, možná se na konci našeho přenosu takhle jako obalíme. A... Jo, jo, a budeme tady vypadat, že to taky umíme. Tak pojď, Olčo. Olča je skvělá, chodí poctivě na tréninky, věnuje se průpravě, věnuje se fitnessu. Je opravdu skvělá, skvělý parťák, hodně cestujeme, hodně jezdíme v rámci republiky a Jolča určitě má velkou budoucnost a já jí strašně fandím jako trenér samozřejmě. Je to mírně znát, ano. Já fandím teda všem, ale samozřejmě ty děti mám rád a já jim všem dneska fandím, takže mám radost, že Jolča udělá hrozně kus práce a je to hrozně znát. Tohle je opravdu těžký trik, handplant. Tam nebyla podle mě rychlost úplně dostatečná na to. Přesně tak. Ale šla do toho stejně. Zmiňoval si i tu fitness průpravu. Ona vlastně i ta silová složka je velmi podstatná v tom tréninku skejťáku. Možná si promluvíme o tom až po její jízdě teda. Určitě, je to tak. Fyzička a nějaký posilování, je to důležitý. Tak Jolča opět předvedla odvážnou jízdu. Těch triků tam byla celá řada, pojďme se na ně ještě podívat, na ty nejlepší. Backside teda, no takný, krásný, protažený nakonec, frontside, a tohle se nepovedlo. Frontside 50-50. A tady už byl tedy ten pokus. Opět je to teda trik a ten handplant vlastně, že paradoxně u nás to dělají spíš holky než kluci. Tak a vidíme ještě třetí jízdu, tedy Terezy Havlíkové, zatím lídrině. Ona ten backside tedy dělá už do metodu, to je zase vlastně víc, že protažený jako do strany, je to moc hezký, stylový, jo? Zase noha vepředu a bude nás handplant, ten má taky na jistotu, to dělá i v Římě, na vysoké části, právě tam je vlastně velký bazén, obrovský bazén a tam to teda, nevyšel blend. Ono je potřeba říct, že vlastně ty holky jsou tři a jedou neustále za sebou a je to taky náročný. To je pravda. Bez té pauzy, takže proto se i může stát, že třeba upadnou, že už jsou jednoduše unavený. A to by se nebylo čemu divit, protože opravdu ona i ta jízda samotná je velmi náročná, nejen vlastně psychicky, ale i fyzicky a skutečně protočit se takto ve třech dá skutečně zabrat. Je to tak. Tak je vidět, že možná únava dopadla už i na Terezu Havlíkovou. Každopádně Tereza dnes předvedla fantastické výkony. Tak uvidíme, co na to rozhodčí. Krásný metod, krásný. A tady ten handplant, jak zmiňuješ, na jistotu. Umí si krásně najít tu cestu, aby dostala rychlost. Tohle teda nevyšlo. Nevadí. Taky už tam byl vidět ten úsměv, že věděla, že to nevyšlo a že i bystré oko nejen sudích, ale možná i fanoušků to zahlédlo. Jo, minulý rok to bylo tak, že bylo víc vlastně holek, bylo asi 12 dívek a letos teda takhle 3 víceméně, tak... Marotka nám nějak zasáhla. je to škoda, no, musím se nad tím zamyslet, musíme nějak...
nalákat ty dívky. Nějaké nové dívky, že je, ano, samozřejmě v sázce tedy nejen titul pro mistra či mistrini České republiky pro rok 2024, ale zmiňovali jsme také, že je to vlastně poslední bodík do seriálu celé sezóny. Jak to vlastně funguje ve skateboardingu? No tak je to vlastně klasický závod, jsou různé vlastně místa nebo jako města, kde se ten pohár jede, jsou samozřejmě kategorie dle věku a sčítají se body a štvanický závod je vyvrcholení celé té sezóny. Tady je samozřejmě skvělý, že tady je střecha, takže se ten závod může odjet i vlastně ve špatném počasí. A letos teď tady bylo vlastně vyhlášení celé té série a vlastně vyhlášení mistra republiky vždycky pro tu danou kategorii vlastně. No je a pravda, pak celkového vlastně vítěze i těch starších teda. A bowl je otevřená disciplína, kde může přijít prase každý a vlastně zasoutěžit si, dá se říct. Tak možná i motivace pro mě na příští rok, to bych teda musel za to vzít opravdu. Pojďme spolu. to asi jediná možnost, jak bych přežil v tom parku, v tom bazénu. Každopádně je pravda, že už i po ránu bývá poměrně chladno, tak i závodníci se musí porvat s tímto faktorem, ale ještě mě napadá, protože jsme skutečně zmiňovali tu fyzickou přípravu, tak mě naprosto fascinuje, že nejen české dívky, které jsme měli možnost teď vidět a vidíme ještě v těch opakovaných záběrech, tak i právě na olympijských hrách, jak v Tokiu, tak v Paříži vlastně dominovaly opravdu mladé ročníky, 12, 13 leté a zvláště dívky. Jak můžou mít vlastně vůbec sílu vytáhnout ten skateboard takhle vysoko? Je to opravdu, já nad tím přemýšlím samozřejmě taky a je to ta dynamika, je to vlastně, že oni opravdu trénujou na zemi, trénujou s těma trenérama, nechci říct gymnastiku, ale různý posilování, fyzičku, trénujou to duševní vyrovnání. Já vlastně, když opět se vrátím k tomu Římu, protože to byla moje první výprava vlastně takhle na mistrovství, a to opravdu jsem tam viděl ty 12-letý, 13-letý kluky malinký, kterými nejsou ani po pás pomalu, nebo lehce nad pás, a teď je opravdu vidíš lítat ve 3 metrech, ve 4 a točej se a dělají 540, tak vlastně přemýšlíš, jak je to možný. A je to určitě práce těch trenérů, toho cího týmu, fyzioterapeutů a učení se. A je v tom teda asi i talent obrovský, samozřejmě. Je to i o tom, kde ty lidi jezdí. Třeba vlastně tady vzniká spoustu parků, vznikají velký parky, vznikají parky bowlu, ale třeba nám chybí takový, který je právě v tom Římě, aby jsme měli vlastně, nebo mohli jsme trénovat v těch velkých bazénech. Takže přesně, my máme ještě čas, ale jak říkám, ono, když už tě je 20, tak už třeba je pozdě. A tam skutečně Španělé 12-13 letí jsou na 5. místech a Brazilci třeba, jo, to taky vlastně druhý vlastně sport, v podstatě národní je skateboarding. Tak, teď právě Brazilka na uplynulých olympijských hrách právě v Tokiu, jestli se nepletu, tak ovládla jednu z disciplín. Každopádně 540, to už tedy je něco. Zmiňovali jsme Tonyho Hawka, tak jestli se nepletu, tam to bylo dokonce 900 stupňů. Jako první tak. Člověk, muž, který by měl přijet opět do České republiky v rámci Mystiku, což je ten mezinárodní závod právě zde na Štvanici. No je toho opravdu mnoho, co by se dalo o skateboardingu říci, zároveň co bychom my dokázali tady o něm mluvit, ale myslím si, že tou nejlepší pozvánkou bude na naše další vysílání ve 13 hodin a 30 minut. Moc se těšíme. Díky moc prozatím tobě, tedy Jirko, že jsi tu s námi byl a že navíc tě ještě využijeme na další komentování. Díky za to. Děkuji, byla ta paráda. A vám všem divákům jen popřeji prozatím hezké dopoledne. Uvidíme se ve 13.30 u dalšího bloku na mistrovství České republiky ve skateboardingu. Díky za to. Těšíme se.